Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videonávodu se podíváme, jak nastavit správné kategorie pro zbožový srovnávač zboží.cz pomocí Mergada. Na hlavní straně Mergada přejdeme do exportu pro zboží.cz a v levém menu přes ikonku plus na řádku pravidla přejdeme rovnou na formulář vytvoření nového pravidla. Pravidlo si pojmenujeme a nastavíme typ pravidla hromadně přejmenovat kategorie. Toto pravidlo budeme aplikovat na všechny produkty ve feedu, to znamená zvolíme výběr všechny produkty. Nyní můžeme využít pomůcky, kterou nám Mergado nabízí, a předvyplnit si levou stranu pravidla kliknutím na odkaz předvyplnit levou stranu. Načetly se nám všechny kategorie, které máme na e-shopu ze vstupního feedu, který přivádíme do Mergada. A na pravé straně musíme nastavit správnou kategorii, jakou vyžaduje srovnávač zboží.cz. Mergado má i tady pomůcku v podobě našeptávače a jakmile začneme psát prvních pár znaků nebo klikneme na šipku dolů, tak se aktivuje našeptávač, který nám nabízí zvolit si přímo konkrétní kategorii, kterou používá srovnávač zboží.cz. Jakmile napíšeme část textu, tak se hledání omezí. Pro každou kategorii na levé straně nastavíme odpovídající kategorii na zboží.cz na pravé straně. Po dokončení klikneme na tlačítko Vytvořit a v přehledu pravidel uvidíme naše nové pravidlo. Aby se změny projevily jednak v Mergadu a jednak ve výstupním datovém souboru, tak musíme přegenerovat data. V tuto chvíli nám stačí zkontrolovat si změny v Mergadu, použijeme tedy tlačítko Aplikovat pravidla v horní části obrazovky. Jakmile aplikace pravidel doběhne, klikneme na tlačítko Pokračovat a nyní můžeme přejít na stránku Produkty a zkontrolovat si provedené změny. Na levé straně vidíme v elementu s kategoriemi hodnoty, které do Mergada přichází, a na pravé straně je element Category Text, ve kterém je díky námi vytvořenému pravidlu správná kategorie, jak ji vyžaduje zboží.cz. Nyní se podíváme na pokročilý tip, jak si nastavení pravidla pro přejmenování kategorií usnadnit. Přejdeme do pravidla pro nastavení kategorií a využijeme toho, že Mergado na levé straně zadaný text vyhledává. Pokud tedy všechny naše kategorie v e-shopu mají nějaký společný text, jako v tomto případě všechny kategorie obsahují slovo hrnky, můžeme celé pravidlo zjednodušit, a to tím způsobem, že necháme na levé straně pouze hrnky, to pokryje všechny kategorie, které toto slovo obsahují, a protože máme na pravé straně všechny kategorie nastaveny stejně, ty další řádky již nejsou zapotřebí, můžeme je tedy odstranit. Tímto jedním řádkem nastavíme správné názvy kategorií pro export zboží.cz u všech kategorií z našeho feedu. Tlačítkem Uložit změny uložíme a aby se projevilo všechno v Mergadu, případně ve výstupním datovém souboru, je zapotřebí přegenerovat data. Buď tlačítkem Aplikovat pravidla, nebo na stránce Nastavení v části Obecná nastavení tlačítkem Přegenerovat vše. Po dokončení přegenerování můžeme změny zkontrolovat na stránce Produkty
Na stránce produkty můžeme zkontrolovat, jaká hodnota byla ve vstupním feedu a jaká hodnota je nyní ve výstupním feedu v elementu s kategoriemi.